Opera Libuše Bedřicha Smetany, vznešená svým národním posláním, stojí podobně jako má vlast na významovém vrcholu české tvorby. Operu skladatel věnoval slavnostním příležitostem českého národa, což stvrdil motem, které vlepil do titulu na první straně rukopisné partitury Pro vlast a národ. S operní divou Evou Urbanovou uvede Libuši Severočeské divadlo v Ústí nad Labem v úterý 16. října od 19 hodin.